než nám klesnou víčka těsně před spaním. Uvidíme večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou zkouzený. My jsme se s Tereskou seznámili před pár lety, když jsem potřeba chodit do práce už, vrátit se, a měla jsem tehdy 3letou a roční holčičku. A Tereska za námi přišla, padli jsme si do oka a začala k nám chodit domů skoro každý pracovní den, buď dopoledne nebo odpoledne, a o obě slečny se nám starala. My jsme moc spokojení, je to tak rychle to letí, že za chvilku už nebudeme potřebovat, takže ji můžeme propůjčit i dalším rodičům. Takže jmenuji se Tereza Andrušová a jsem absolventka Vyšší odborné školy sociální v Ostravě. 3 roky jsem pracovala brigádně v domě na půli cesty. Tato práce mě ale nějak zvláště neobohacovala. V červnu v roce 2011 mi kamarádka s kamarádem nabídli hlídání svých tehda roční holčičky a 3letého chlapečka. Tato rodina mi dala plno zkušeností a když mi v září 2011 umřela hodně blízká osoba v mém životě, moc důležitá, uvědomila jsem si, jak mi děti dodávají sílu, energii, že mě tato práce baví a naplňuje, a tuto práci bych chtěla dělat ve svém profesním životě. Poté jsem ale ještě odjela pracovně do Spojených států amerických, kde jsem pracovala na Aljašce, abych si vydělala nějaké peníze. Po návratu jsem hledala prostory, kde bych mohla bydlet a zároveň hlídat děti. Dostala jsem velmi krásnou nabídku od paní starostky Jany Pohludkové, že obec chce odkoupit nemovitost číslo popisné 207. V říjnu v roce 2013 jsem se stěhovala do těchto prostor a od listopadu 2013 jsem osoba samostatně výdělečně činná. Tereska, takže nejprve chci říct, že tě obdivuju, že dokážeš o té své práci mluvit tak, jak si to předvedla. To není vůbec jednoduché. Tak jsem to cítila, tak jsem to A samozřejmě ti všichni fandím. Já jsem ti, nebo tady nám přišel říct jenom něco, co mě napadlo, když jsi mě poprosila, abych určitým způsobem a teď se tomu říká, jako odborně posvětil tu práci nebo tak ty prostory. Thank you.
Také ve svém volném čase se věnují dětem, a to jako vedoucí mladých hasičů Soptíků SDH Horní Budovice. Každý rok pravidelně pořádáme pálení čarodějnic, kde mám na starosti celoodpolední program pro děti. Jezdíme s dětmi na výlety, v letě stanujeme na hasičárně nebo ve spolupráci s místní základní školou pořádáme branný den. V létě také jezdívám jako vedoucí na dětské tábory. Chtěla bych dělat pro děti různé zábavné odpoledne a pořádat výstavy a dětské diskotéky. Tímto bych hlavně chtěla poděkovat paní starostce Janě Pohlutkové a celému obecnímu zastupitelstvu, že mi tady toto umožnili a že mám u nich velkou podporu, a také všem rodičům, kteří již tu důvěru v mě našli, a mockrát za to děkuji.